byla na půlnočních. Nevím, jaké procento z vás bylo na půlnoční v tomto kosteličku. Je dobře, že jsme tady a vyslechněme si slova svatého evangelia podle Lukáše. V těch dnech vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby se v celé říši provedlo sčítání lidu. To bylo první sčítání a konalo se, když byl v Sýrii místodržitelem Quirinius. Šli tedy všichni, Ježíš se narodil a že právě proto jsou tady tyto postely a tyto půlnoční. A věřím, že i tyto děti, aby doprovodili tuto krásnou atmosféru a jak se zdá, tak i počasí je dosti milosrdné vůči nám, tak snad tady společně nezmrzneme. Nezmrzneme. Tomáš Halík věnoval poslední knihu tématu lásky. Lásky je plno mnoho příběhů. Nevím, kolik času se strávili u televize. Otázka by také se mohla nabídnout. Čemu jste dali přednost včera večer? Jestli někteří z vás dali přednost příběhu Anděl Páně? A nebo krásnému romantickému filmu Láska nebeská? Tuším, že Anděl Páně mohl zvítězit i tady a zvítězil celorepublikově a stal se nejsledovanějším pořadem pátečního včerejšího večera. Je to umělý příběh a země, milost a přirozenost, božské a lidské, boží trojce s trojční cností, jimiž vtančíme do věčnosti. Věčnost není hřbitovní klid, věčnost je věčný pohyb, tanec lásky. Věřím, že taková představa nebe by se nám mohla zamlouvat. A tak možná, že bychom dali další prostor? Schopnosti mít rád a nechat se milovat a především naději, bez níž se neobejde žádná radost. Zkusme něco z té duchovní atmosféry vyjádřit i modlitbou Otče náš, či jakýmsi duchovním vnitřním zkušením, poděkováním za ten rok, který uběhl, za ta obdarování, která jsme dostali a možná jak si duchovně zapalit mašličku, tomu, co jsme vyjádřili viditelně, možná i nějaké slovo, či něco dobrého, důležitého, co volá v našem srdci, aby mělo vliv na změnu k lepšímu. Myslím, že děti taky dělají ve škole někdy předsevzetí a já si pamatuju na začátku školního roku, když se kdysi dělali v sešitech takové ty linky, které měly vyjádřovat, kam až člověk může psat a kam ne. A jak jsem si říkal, jak tento rok ten můj sešit bude v lepším stavu, a jak to dopadlo, myslím, že každého z nás to nějak odpadlo. Otče náš, ten stane ve svém, posteď se jménem tvé, přijď království tvé, budu tvé tvá, jako tvé, tak je na zemi. Tvoje náš věcejší, kde nám dnes, a osud nám všichni, jako i my odpouštíme naše viny.
Pán Bůh žehná a naplňuje radosti a my jako svaté noci a pošlá vytvořit.